Jo, je dobrý občas vyzkoušet si má ty hranty, nejsi v pořádku. Jo, a je evidentní, že je nemá v pořádku. Aha. Vidíte to? Takže takhle to vytáhnu a... Tak. Oni musí být funkční a vyjet, jo? Ne, to co tam, to co teďka tady je, co z toho vyjíždí, tak to je takzvaný hemipeniální zátka, která tam nemá co dělat, jo? Když se takhle masíruje, tak ona jakoby vyjede. No. Výborně, až mu to tam necháte příliš dlouho, tak mu to tam začne dělat paseky. Protože mu se to zanítí. Tak, šup, teďka mu vyndáme pindousky, jestli to půjde. Jestli bude chtít chlap. Úplně nechce. No, pojď. Jo, vidíte, tady leze mu hemipenis. Tak a už je. Jo. Tak. Teď šup, tam nechce. Dobrý. Tak moje funkční. Jo. Ale tady tohle. Končí, ne, nebo ne? Ne. Jo. Tohle jsou hemipeniální zátky, jo? A ty je potřeba takhle tak vyndat. Mm-hmm. Jo? Natáčí dál.